So, we're going to begin and discuss balance. Takže začneme a dnešním tématem bude vyrovnanost. The Bhagavad Gita teaches us to deal in this material world with balance. Bhagavad Gita nás učí, že s tímto materiálním světem musíme jednat v něm jako vyrovnaně. Isn't it? Don't be affected by heat and cold. Nebýt ovlivnění horkem nebo zimou. Tolerate pains and pleasures. Tolerovat bolesti nebo radosti. Consider gold and stones to be of the same. Považovat na stejné úrovni zlato nebo kámeň. Seeing all living entities as equal. Vidět všechny živé bytosti stejně. Tolerating summer and winter seasons. Tolerovat zimní a letní období. So, you could say it's the main theme, is to deal with this material world with somewhat indifference. Můžeme říci, že takovým hlavním tématem, jak jednat s touhle materiální přírodou, je taková ta lhostejnost. That's the key to keeping the balance. To je způsob, jak se udržovat v té rovnováze. Nakankshati, shochati, nakankshati means not to lament and not to hanker. Ani nenaříkat, ani nedychtit. If we want to stay in balance, we have to learn how to do that. Aby jsme zůstali vyrovnaní, tak se musíme tohle naučit. When we're out of balance, it means we're failing to not hanker and to not lament. Když nejsme vyrovnaní, to znamená, že jsme selhali, ať v tom naříkání, anebo v tom dychtění. When we're out of balance, it means I'm hankering. Když nejsme v rovnováze, to znamená, že buď dychtím for something, po něčem, or I'm lamenting for something. anebo naříkám pro něco. If you think about it. Tak think about when sometimes you may be out of balance. Zkuste o tom trošku přemýšlet, o těch způsobech, jak jste někdy mimo tuhle rovnováhu. What's an example of being out of balance? Can anyone give an example? Může dát někdo nějaký příklad toho, co to znamená nebýt v té rovnováze? Anyone suggest something that Chce někdo něco navrhnout? as an example of being out of balance? Příklad toho, jak někdo není v rovnováze. Ja sa snažím hľadať hociakú službu, len aby som slúžil Krishnovi. Stále sa na tom dychtiť sebe pomoci, ak To be eager to do some service for Krishna, looking for such service all the time. Like this eagerness. What I mean is that when we say balance, it means we're not going too far one way or the other. Tak vyrovnanost spíše to, co má na mysli, je, že nejdeme buď na jednu nebo na druhou stranu. It's like when you're plying a boat on the water. Tak jako když pluje loď na hladině. So you have to keep the boat balanced. Tak musíš ji udržovat vyrovnanou. If the boat goes too much one way, Když se překlání na jednu stranu, then this side goes down. tak ta druhá jde dolů. When this side goes down too much, A když jde dolů příliš, water comes in, tak do ní začne téct voda. and then you drown. A pak seš potopen. So we can't go too much this side or too much this side, otherwise water comes in and we drown. Takže nesmí se to naklánět na jednu nebo na druhou stranu, protože jinak se to potopí. So I'm asking, what's an example in life that we've experienced when we're out of balance?
Too much one way or the other. Maharaj se ptá, aby jsme řekli nějaký příklad ze života, situace, ve které se nacházíme mimo tu rovnováhu. Například já to zažívám vo vzťahoch, že keď mám manželku, že už je všetko akože tak vyzerá, že veľmi také šťastné, ale viem, že keď sa už tomu pripútam a príde nejaké nedorozumenie s nami zase, tak zase potom len z toho nešťastné, že teraz už to bolo také pekné a zase... For example, in the relationship with his wife, We don't have to get so personal. nemusíme dávat zase tak osobní příklady. But he's saying that when situation is very peaceful and nice, so he knows that he cannot be too much attached to this because it can be reversed sooner or later, like this. Another one? Someone else have one? Yeah. If someone is angry for someone else. Okay, that's a good one. Když někdo se na někoho rozněvá. So, I'm going through life, I'm doing my regular life, and suddenly I become angry with someone. Like a big tidal wave. Tak jako prostě mám nějakou činnost, dělám a týká na někoho se strašně rozněvám. Anger comes up. Objeví se hněv. So, if the anger continues to go, I may be completely out of balance. A když takhle to bude pokračovat, tak mě to vyvede úplně z rovnováhy. So amazing things can happen. A můžou se stát neuvěřitelné věci. With anger. Díky tomu hněvu. I can do anything. Můžu udělat cokoliv. Right? You read in the newspapers all the time. Pořád čteme noviny. He became angry and on se rozněval a pak se stalo něco. Yes, so how to safeguard that we don't become overwhelmed, let's say, by anger? Takže teďka jak to udělat, aby jsme nebyli zasaženi tím hněvem? How to do that? What is it that we can do to protect ourselves from getting affected by anger? Co můžeme udělat pro to, abychom se ochránili před vlivem toho hněvu? Well, what is anger based on? Luckily we have this information from Bhagavad Gita. Nebo na čem je ten hněv vlastně založen? Tuhle informaci máme z Bhagavad Gity. What does anger grow from? Z čeho vyrůstá hněv? Yeah, kama krodha bijayate. Jayato vishaya pungsang sangate shupajayate sangat sanjayate kama krodha bijayate. It begins by contemplating the senses. Začíná to, když smysly kontemplují, rozjímají. Contemplating the object of the senses, one develops attachment. Znamená, když meditujeme na ty smyslové objekty, tak se k ním připoutáme. From attachment, lust develops. Z té připoutanosti vzniká chtíč. And when lust is not satisfied, anger develops. A když není chtíč uspokojen, tak se objevuje hněv. So in other words, anger is 1, 2, 3, fourth stage. To znamená, že hněv je až na 4. fázi. So we have 3 chances to protect ourselves from anger before anger comes. Takže máš šanci ještě 3 stádia předtím zadržet to, než to se projeví v hněv. Anger doesn't come without the other 3. Hněv nepřijde bez těch předchozích 3 fází. Anger isn't just a sweet thing that just pops out of the air. Ten hněv to není něco jenom sladkého, co se tak vznáší prostorem. It's the fourth stage. To je čtvrté stádium. It's like you don't get pneumonia just if you pneumonia is a deeper
malady or illness that you get after other things. After you get a cold, after you get fever, after you get bronchitis, then you get pneumonia. Tak dostaneš nějakou nemoc, zápal plic až poté, když se nachladíš, potom dostaneš bolesti v krku, pak horečka a tak a na konci se to projeví až zápalem plic. Similarly, anger doesn't just come, there's some background to it. Takže stejně tak hněv, on nepřijde jen tak, musí tam předtím něco tomu předcházet. So before anger there's lust. Že před hněvem je chtíč. Now, if you don't take care of the lust, tak když se nepostaráš o ten if you don't deal with it, když s tím nebudeš jednat správně, then it may turn into anger. tak se to může zvrátit v hněv. And before lust, there's attachment. A před chtíčem tak je připoutanost. So if you don't deal with attachment, then it can turn into lust. Když se nepostaráš o připoutanost, tak se to změní v chtíč. And before attachment, there's contemplation of the objects of the senses. A před připoutaností je ta meditace na smyslové objekty. If one doesn't control the contemplation of the objects of the senses, it can turn into attachment. Když někdo neovládá tu meditaci na smyslové objekty, tak se to zvrátí v připoutanost. So one has to be conscious. He has to be aware of what's happening to him. Že člověk si musí být vědom, co se s ním děje. Just like sometimes we see as we're driving on the highway or some road out in the country. Tak jako vidíme někdy, jak jedeme po dálnici nebo po nějaké cestě tady do zemí. So some birds, they see that maybe some animal has been run over on the street, on the road. Takže pták z výšky může vidět, jak tam na zemi běží nějaké zvířátko. So the birds, some birds like vultures or crows, they like to eat that dead animal. Někteří ptáci jako ti orly, tak oni by to rádi snědli. So they look and they see, oh, there's some nice food, nice eatable. Tak se dívají a vidí, tam je teďka pěkná potrava. And they know that the cars go. They also have seen that there's automobiles going there. A taky vidí zároveň, že tam ale jezdí auta. They know it's dangerous. A vědí, že je to nebezpečné. But if they contemplate, and they're watching, thinking, I'm hungry. Ale jenom na to meditují, pozorují to a říkají si, mám hlad. And I don't want anyone else, any of the other birds to get there. They don't know about it. I'll get it myself. Nechci, aby ostatní ptáci to uviděli, chci to získat sám. And they start becoming very focused on that thing. I have to have that thing. Tak se opravdu zaměřují na ten objekt a říkají, musím to dostat. And they get closer. They fly closer. A přiletají blíž. And they look more. And they stop thinking about other things like automobiles and passing. A přestávají přemýšlet o těch ostatních věcech, že tam jezdí ty auta. Their mind becomes overwhelmed with a burning desire. Mysl je zaplavená tou spalující touhou. Isn't it? They're contemplating the objects of the senses. Meditují na ten objekt smyslu. Now they get closer, they're becoming attached. Přiletají blíž a jsou víc k tomu připoutání. And then they're overwhelmed. They fly right down. A pak jsou úplně překrytí a sletí dolů. And they just look right there. They don't look this way or that way. They're just absorbed. I'm going to eat, I'm going to taste, I'm going to feel good. A úplně se zaměří, přestanou vidět všechno kolem, jenom s tou touhou, já chci to sníst, já chci se takhle uspokojit. And then the car comes, smash. A pak jede auto a narazí do ní. He lost all composure. He lost his intelligence because of being too much attached. Takže ztratil veškerou inteligenci tím, že se příliš připoutal. So, before it gets to the stage of anger or inflamed lust, we need to be aware of what's happening.
Že předtím, než se dostaneme do té fáze toho hněvu anebo spalujícího chtíče, tak musíme vědět, co se děje. And it takes practice. A začít jednat určitým způsobem. Every day. Praktikovat každý den. If you don't practice, then when some emergency comes, you won't be ready to deal with the challenge. Když nebudeš se takhle cvičit každý den, tak potom, když přijde ta výzva. So we have to practice every day, not allowing our senses to be out of control. Tak musíme se cvičit každý den v tom, jak ovládat smysly. For example, my senses are saying, okay, turn on the television, let's watch something. Když mi smysly řeknou, zapni televizi a pojď se na něco dívat. If we say yes, then we're giving in to the senses. Když řekneme ano, to znamená, že dáme vlastně náradu těch smyslů. We know that I'm not going to get something transcendental out of the television. A my víme ale, že z té televize nedostaneme nic transcendentálního. It's just sense gratification. To je jenom smyslový požitek. But the pull is there, the urge is there. Ale táhne nás to, je tam určité This is nutkání. called manasavegam, the urge of the mind. To jsou ty žádosti mysli. So if I give in, yes, okay. Tak když polevíme a řekneme tak, dobře, tak jdu. Okay, now I'm a little out of balance already. Tak už jsem trošku mimo tu rovnováhu. Doing something I don't need to do. Dělám něco, co není potřeba, abych dělal. And what will happen, then you've seen someone when they're watching television, Tak co se pak stane? Vidíš tam někoho v té televizi, díváš se na něho they become absorbed. a pohroužíš se do toho. Someone walks in and says, hi, how you doing? Někdo přijde do pokoje a zeptá se ti, jak se máš? A seš, No register. tak ho vůbec neregistruješ, seš mimo. He's attached. Ta osoba se takhle připoutá. And then if someone comes in and, turns the station. Pak někdo přijde a přepne ti kanál. What are you doing? Co to děláš? He's angry. Takže se rozněváme na něho. Now he may say, you made me angry for no reason. Tak můžeš říci, že takhle vlastně se rozněváš pro nic. No, you did your part. Ale není to tak, vlastně ty už máš v tom zásluhu. You became attached, you developed lust, you contemplated the objects of the senses, and now, when it's interrupted, you're becoming angry. Ty ses připoutal, pohroužil ses do toho smyslového objektu, pak teďka vlastně to vrcholí tím hněvem. You see? In other words, it's up to us not to become attached to material sense objects. Takže jinými slovy je to na nás, jak se nepřipoutat k těm smyslovým objektům. Why do we read in the newspapers, one man killed someone else over a woman? Čteme v novinách, jak nějaký muž zabil nějakou ženu. Well, he became attached to that woman. Tak důvodem je, že se k ní připoutal. And the other one became attached to the woman. A někdo jiný se zase připoutal. And they killed each other. Tak se postříleli takhle. So that's attachment, that's lust. Že to je připoutanost, to je chtíč, Then it's anger. to je hněv. But if he wasn't attached in the beginning, Ale když by nebyl připoutaný na začátku, no anger. tak by tam nebyl ten hněv. That's why the ultimate position is to be detached. Takže to konečné stádium je být odpoután. Sannyas. To je sannyasi. That's the ultimate position. That's why it's held in the highest esteem in the whole society. Proto je to nejvíce ceněno v celé společnosti. He's not attached. On není připoutaný. If you say, I'm going to not feed you. Když řekneš, já ti nedám najíst. Okay. Dobře, nevadí. What, okay? Co okay? Most people, if you say, I'm not going to feed you, what do you mean you're not going to feed me? I have to eat. Většina lidí bude reagovat jinak, když mu řekneš, já ti nedám najíst, tak oni se rozhněvají z toho. But why a person who's renounced, if you tell him you're not going to feed him, he's not disturbed. Ale osoba v řádu odříkání, když mu řekneš, já ti nedám najíst, tak on není z toho rozrušen. Why not? Proč ne? Because he is attached to something else, to Krishna.
protože je připoután k něčemu jinému, ke Kršnovi. Yeah, okay. We'll go a little further. Ještě někdo může k tomu něco říct? Lebo je mu jasný proces, ktorý nastane, že všetky tie štádia, ktoré má. Because he knows all these previous stages, as you described. Okay. He has detached senses from sense objects. Okay. Uvědomuje si vlastně, že mu Krishna pošle do vodě, tak tomu patří, takže odpověď je taky, že uvědomuje si, že ví vlastně, že Kršna mu posílá určitý podíl, vlastně, který mu náleží, a když nepošle, tak ne. He knows, he's conscious that it is Krishna who is sending him his part of this food, and if he doesn't send, yeah. so... Yeah, and the other side is he knows that Krishna will provide for him. Tak jinými slovy, že on ví, že Kršna je ten, kdo se o něho stará. So his detachment is based on he understands all the things you mentioned, but even more than that, he knows that Krishna is in control and Krishna will take care of whatever he needs. Tak on si je vědom všech těch věcí, co jste říkali, ale ještě navíc on ví, že Kršna je ten, kdo to řídí a že kdo se o to postará, o ty věci. He knows I don't need anything but Krishna. On ví, že já nepotřebuji nic jiného než Kršnu. If someone knows I don't need anything but Krishna, then what is the problem? There's no problem. Když někdo ví, že já nepotřebuji nic jiného než Kršnu, tak jaké ta osoba může mít problémy? Because if I have Krishna, I don't need anything else. Nemá žádné, protože on ví, když mám Kršnu, tak mám všechno. So you can see why only a devotee can be really in balance. Takže můžete vidět takhle, že pouze oddaní můžou být vyrovnaní. The non-devotees can try to be in balance as much as possible, but without knowing that Krishna is my only treasure, my only need, they'll always be somewhat out of balance. Neoddaní se můžou o tu vyrovnanost určitým způsobem pokoušet, ale pokud oni nebudou vědět, že Kršna je ten, koho oni potřebují, tak pořád jim něco k té vyrovnanosti bude chybět. They also have right now there's many seminars going on all over the world about keeping the balance. V dnešní době probíhá po celém světě spousta seminářů o tom, jak se udržet vyrovnaný. We're not the only ones. My nejsme jediní, kdo o tom mluví tady. Right now they're speaking about you have to keep your balance. Zrovna teď v tomhle okamžiku někdo taky dává seminář, jak udržet svoji rovnováhu. But they're at a disadvantage. Ale mají nevýhodu. Because they don't know the real solution. Protože oni neznají to skutečné řešení. The real solution is to know that all I need is Krishna, I don't need anything else. To řešení je, jediné, co potřebuje Kršna, nic jiného nepotřebuji. And no one and no thing can take Krishna away from me. A nikdo a nic mi Kršnu nemůže vzít. Look at Prahlad Maharaj. Podívejme se na Prahlad Maharáče. First of all, he was a little boy. Tak nejdříve on je malý chlapec. His father was the greatest demon. Otec je největší démon. And his father was trying to teach him all these material things. A on se ho snaží učit všechny ty materialistické věci. His father was trying to stop him from being attached to Krishna. Jeho otec se mu snažil zabránit k tomu, aby se připoutal ke Kršnovi. Whenever the son would say, I love Krishna, father would become furious. Kdykoliv ten syn řekl, já miluji Kršnu, tak ten otec se rozhněval. Father said, if you don't stop talking about Krishna, I'm going to kill you. On mu řekl, když nepřestaneš mluvit o Kršnovi, tak tě zabiji. And then the father tried to kill the son. A pak si o to pokusil. The son was not disturbed. A ten syn z toho nebyl rozrušen. Now, some people would say, some psychologists or psychiatrists, they would say, yes, the son was not disturbed because he was crazy. Někteří psychiatři by to komentovali, tak to dítě se z toho nerozrušilo, protože je blázen. They think that to be disturbed in those circumstances is normal and one should be disturbed. Protože vědí, že rozrušit se v takové situaci je normální a když to někdo neudělá, tak musí být blázen.
But Prahlad wasn't disturbed. Ale Prahlad nebyl rozrušen. And he wasn't crazy. A nebyl ani blázen. But he was attached only to Krishna. Ale byl připoután pouze ke Krishnovi. He knew all I need is Krishna. It doesn't matter. I'm not afraid of my father. I'm not afraid of elephants. I'm not afraid of snakes, fire pits, boiling oil. Doesn't matter. I'm not afraid of anything. Prahlad věděl, já se nemusím bát tady svého otce, nebo těch hadů, těch slonů, nebo žhavého oleje. But then the father was saying, but son, if you do what I say, you'll have palace, kingdom, women, power, everything, fame. Ale ten otec mu řekl, synu, jestli budeš jednat tak, jak já chci, tak získáš království, ženy, moc, slávu. But a devotee says, na dhanam, na janam, na sundarim. I don't care for wealth, followers, or women. Ale oddaný ví, nadhanam, nadžanam, nasundarim. Já nechci následovníky, ženy, bohatství, slávu. So he couldn't be lured. Tak on tím nemůže být chycen. He wasn't afraid of the punishments, and he wasn't kankshati. He didn't have the hankering for enjoying the senses on this side. Že on se nebál toho potrestání a zároveň nedychtil po těch smyslových objektech. So he can never be put off track because his mind is on one track, just Krishna. Nemůže být takhle zhozen ze sedla, protože už je upevněný a v myšlení na Krishnu. So you may say, well, what if I'm not a pure devotee and I'm not attracted just to Krishna? Ale někdo může říct si, ale co já, když já nejsem ještě čistý oddaný a nejsem tak přitahován Krishnou? Then am I doomed to be out of balance? To znamená, že jsem odsouzen k tomu zničení, že nebudu v rovnováze? Yes. Ano. Yeah. To a greater or lesser degree. Více či méně ano. We have to be. Takže my musíme se připravit. Prahlad was the ultimate person who kept his balance. Že Prahlad prakticky je jediná osoba, který tu rovnováhu udržel. Put through the most difficult things. A který prošel těma největšíma těžkostma. He never became angry, he never lamented, he was never overwhelmed by fear. On se nerozněval, nenaříkal, neměl strach. It's just amazing. Je to úžasné. So, Prahlad's our example of balance. Že Prahlad je náš příklad vyrovnanosti. So, but being fully Krishna conscious, that's the ultimate, but there are stages. So, let's say I'm here, I'm not fully Krishna conscious. To be here is fully Krishna conscious. I'm here. So there's stages along the way. So let me go as many stages as I can. Že být si plně vědom Krishny, to je určitá úroveň a já se teď nacházím tady v téhle fázi, to znamená, jsou tady mezi tím určité stupně, kterými musím projít. And to be here means I know everything else, all inclusive. To znamená, když se ale dostanu už k tomu cíli, tak potom budu znát všechno to, co tomu předcházelo. If I'm here, I know from here this much, but if I'm here, I know this much. So let me try to understand as much as I can. Takže když jsem někde kousek od toho začátku, tak vidím jenom a znám věci, které jsou od toho začátku, ale teď máme před sebou spoustu dalších věcí, kterými musíme projít a poznat je. For example, some things that we need to know to keep balance are who we are. Jedna z těch věcí, kterou musíme vědět, aby jsme byli vyrovnaní, je, kdo jsem. Isn't it? Je to tak? How can you be in balance if you don't know who you are? Jak můžeš být v rovnováze, když nevíš, kdo seš? Then it means everything is spinning. You're bewildered. To znamená, budeš jenom zmaten. So the first thing, who am I? And we learned from Bhagavad Gita that we're spirit souls, we're not the body. Že první věc, kdo jsem, a tohle nám říká Bhagavad Gita, nejseš tohle tělo. How can someone keep balance if he thinks he's something that he isn't? Jak může být někdo vyrovnaný, když o sobě přemýšlí jako o něčem, co vlastně není? He's thinking he's a body, but he's not. Myslí si, že je tělo, ale není. He's already out of balance.
už je mimo rovnováhu. He started off with a big mistake. Protože začíná velkou chybou. It's like you're trying to go somewhere. You have a destination you want to reach and you start off going the exact opposite direction. Tak jako když se chceš dostat do nějakého cíle, ale ve skutečnosti se vydáš úplně opačným směrem. So how much progress will you make? Tak jaký pokrok takhle uděláš? None. Žádný. Because you're going the wrong direction. Protože jdeš špatně. You don't know which way you're going. A nevíš, kam vlastně jdeš. So you're lost. Jsi ztracen. Every minute, every hour you go in that direction, you'll be further away from the destination. Každou minutu nebo hodinu, když ujdeš tímhle směrem, tak jsi ztracen, protože jdeš úplně špatně. That's why Krishna started off first instruction to Arjuna. You're not this body, you're spirit soul. Proto Krishna začíná tím prvním pokynem Arjunovi, nejseš tohle tělo, seš duše. So anyone who's trying to solve balance problems without understanding that is going to have a very difficult time. Že kdokoliv, kdo se pokouší vyřešit tady tu otázku rovnováhy bez tohohle poznání, tak nebude úspěšný. Okay, any questions on this so far? Někdo má k tomu otázku doposud? Okay. Já jsem se chtěl zeptat, když tady máme mysl, kdy vlastně s někým třeba hovoříme a naše mysl lítá úplně jinde. Že jako vnímáme ho, že nám něco říká, ale naše mysl je úplně prostě sledujeme třeba reklamu, vnímáme, co nám jak to balancuje. How to balance in the situation. Jo, otázka je, když s někým mluvím a on nám něco říká, ale já vůbec prakticky neslyším to, co on říká, protože sleduji nějaké věci kolem, nějaké reklamy. Tak jak to balancovat? How to balance situation when I am speaking with somebody and he's explaining something to me, but I am not. I'm hearing only the sound, not the words, like the message, because I am looking around and my mind is completely somewhere else. So how to balance in this situation? In other words, you want to listen? Ale otázka je, chceš ho vůbec poslouchat? Yes. But you're distracted. Ale jsi jako rozrušen díky těm okolním věcem. It's like horses. When they have horses, they put the blinders on them. To je jako když jsou koně a oni mají na očích ty klapky. No. Because they know the horses will be distracted by everything. Protože jinak ty koně okamžitě by byly rozptýleny, jejich pozornost. So you can make some blinders. Tak tam jsou takové klapky. Yeah, you have to practice, isn't it? Every day. Takže je potřeba to praktikovat každý den. Just like we're sitting in class, we're supposed to be concentrating on what the discussion is, and our mind is going off so many places. Tak jako sedíme tady na přednáškách a snažíme se soustředit, ale naše mysl nám uteče a je pryč. So what does Krishna say in Bhagavad Gita about that? Co o tom Krishna říká v Bhagavad Gita? Whatever and wherever the mind wanders, due to its unsteady and flickering nature, bring it back, fix it on the self. Když ti mysl takhle začne toulat a je rozptýlená, tak ji jenom přiveď silou zpátky. So you have to keep bringing it back. A snaž se ji vrátit zpátky. Just like a young dog, untrained dog on a leash. Tak jako malý pejsek mladý na provázku. He runs here, he runs there. Běží sem, tam. And the master keeps, come on. Ten pán ho jenom takhle přitahuje, pojď sem zpátky. So you have to keep bringing it back. Takhle musíš se snažit. And after a while, the young dog, he learns, okay, if I go here, I get a yank. And I don't like it, it hurts, so he stays where he's supposed to. A za nějakou chvíli ten pec se naučí, že když takhle budu pořád utíkat, tak mě bude pořád tahat, tak už neběhá tolik. Okay, so yes. Řekl otázku praktickou takového příkladu, že například je dítě doma, nedělá počítovou věc, třeba dát si klíček, kde zvonilo pořád že si nebude otvírat. Jo, a teďka furt si nebere pořád o ní, jestli je dobrý potom třeba už trošku jako tam zvýšit nějakou ten zase dát na jeho nějaký důraz, aby to vlastně začalo dělat, že když mu budu furt po dobrým říkat, že jenom dokola a nevnímá, tak tam se použít se jako dávku, jo. Že si klíče bere a že chce pořád
právě a pořád zvoní třeba nám říkat. A můžeme si dát, že hejvat, že to je současně sítí, může být ultář, cokoliv, a smít a otevřít, jo. To je přepolených věcí, samozřejmě takový dobrý příklad docela, protože to vyušuje. A pořád to nedělá, že se není ten hlas mám teda zvýšit, anebo že budu dokola. The situation is that her child constantly is not taking with her the keys from the home, and every time when he's coming back, he's ringing, and she has to stop what she's doing and go to open doors. So what's the solution? She, like mother, should increase the voice and to be like more strict to the child, or how to teach him how to take this key? Well, that's a different thing. Tak to je trošku něco jiného. In other words, we're talking today about how we can keep our balance. Dneska mluvíme o tom, jak se udržet v vyrovnaní. Takže ona říká, že má vztek a že je z toho rozrušená, že jí to právě vyvádí z té rovnováhy. She becomes upset. She becomes disturbed and out of balance of this. Okay, all right. So how can she avoid becoming disturbed and out of balance? Takže teďka odpověď bude, jak vlastně to udělat, aby ona se z toho nerozrušovala a nevyvádělo jí to z rovnováhy. She's disturbed because the child is interfering with her. No, the child isn't doing what she wanted. Yes. Takže ona je rozrušená z toho, že dítě nedělá to, co ona chce. And it interferes with her other activities. A to ovlivňuje další její činnosti. Well, one thing is, was the next point I was going to make, is don't take it too personally. Takže další vlastně bod, který na to navazuje, že neber si to tolik osobně. Probably you're getting especially upset because you're taking it very personally. Bereš si to moc osobně a proto jsi z toho velice rozrušená. I told you to do this and you didn't do it. Já jsem ti řekla, abys to udělala takhle a ty to neděláš. So you are insulting me. You are disregarding me. Takže takhle mě urážíš a znevažuješ mě. You're not taking me seriously. Nebereš mě vážně. Right? Je to tak? But everybody's acting according to the modes of material nature. Ale každý jedná podle kvalit přírody. And I may be the person that they're acting out their karma with, but it could be anyone. Já můžu být osobou, a je to moje karma, že ono takhle jedná, ale může to být taky opačně. And another thing is that I'm not the controller. A další věc je, že já nejsem vládce. So when things like that happen, it teaches you a good lesson. Yeah, I'm not the controller. Takže je to dobrá lekce, jak se můžeš naučit, já nejsem kontrolor. Sometimes we like to think we're the controllers. Někdy rádi uvažujeme o tom, že bychom chtěli být everyone vládci. do what I say now. Každý, aby dělal to, co já říkám. And when people do what we say, then we start thinking, yes, I'm the controller. A když to lidé takhle dělají, jak my chceme, tak pak dostaneme ten pocit, ano, já to tady kontroluji. But that can have its negative side. We can become attached to being the controller. Ale to nás může přivést do té negativní stránky, že se připoutáme k té pozici kontrolora. So when things like this happen, we realize, I'm not the controller. Takže když se nám děje něco takového, tak to nás učí, já nejsem kontrolor. Now another thing is, you have your idea that he should take the keys. Další ta myšlenka je, že ty máš určitou představu, že by si měl ty klíče brávat. You feel that's the right thing to do. A myslíš si, že to je ta správná věc. Okay, maybe. Možná to je tak. Maybe it's the right thing. Možná je to správně. But maybe not. A možná ale ne. Maybe it's not so important. Možná to není zas tak důležité. Maybe it's not so bad that you have to go and open the door for him. Možná zas to není tak špatné, že musíš jít a osobně mu ty dveře otevřít. It might not be so bad. Možná to nemusí být tak špatné. It could be worse. Může to být horší. At least he's not setting your house on fire. Alespoň ti nezapaluje dům. Right? It could be worse. Je pravda, může to být ještě horší, ne? You're happier that at least he came home.
můžeš být aspoň ráda, že se ti vrací domů. Look at the bright side. Dívej se na to z té světlé stránky. You have a son. Máš syna? Some women don't have sons. She's daughter. Daughter. All right, you have a daughter. Tak máš dceru. Some women don't have daughters. Někteří vůbec nemůžou mít dceru. How many women in Czech don't have daughters? Kolik žen v Čechách nemá dcery? Many. Hodně. So out of those who have daughters, you're one of the fortunate ones who has a daughter. Takže z těch, které tu dceru mají, tak patříš mezi ty šťastné. Is she healthy? Je zdravá? Oh, you have a healthy daughter. Tak máš zdravou dceru. Co? She was not before, but now is... You have a healthy daughter. Máš zdravou dceru teďka. You're a fortunate person. Jsi šťastná osoba. And is she good looking? Vypadá pěkně. So much. You have a healthy daughter who's good looking also. Takže máš zdravou dceru, která ještě navíc hezky vypadá. Okay. And she comes home. A vrací se domů. She didn't run away. Neutíká. What if your daughter ran away and never came back? Co kdyby ti najednou utekla a nevrátila se? Would you be more anxious? Byla by si více v Let's úzkosti. say one day your daughter didn't come back. Řekněme, že jednoho dne se ti nevrátí. Finally, my daughter didn't come back. Perfektní, tak už se nevrátila. Would you be happy? Byla by si šťastná? You'd be upset. Byla by si smutná. So your daughter came back. Tak ona se vrátí. And she's healthy. Je zdravá. And she calls you mother. A volá svoji matku. You're fortunate. Jsi velice šťastná. Not so bad. To není tak špatné. Could be worse. Může to být horší. Count your blessings. Takže počítaj svá požehnání. It may be better than you think. Je to možná lepší, než si myslíš. Sometimes we get caught up. What is it? You can't see the forest for the trees. Někdy prakticky jsme chyceni v takovém stavu, že nevidíme les, nemůžeme vidět les díky těm stromům. You go in the forest and you just see the trees and you can't see anything but just the trees, so close. Prakticky jdeš ven a vidíš jenom velice blízko ty stromy. So what do? A co děláš? Step back. Tak jenom musíš ustoupit Get trošku, a bigger picture. abys měla širší rozhled. Just like I'm giving you a bigger picture, you probably didn't think of this. Tak já ti dávám teďkom ten větší rozhled, možná to You have a nedělám. daughter, you're so fortunate. There are many women who would be so happy to have a daughter. Tady by bylo třeba tolik žen, které by byly tak šťastné, kdyby měly takovou dceru. And if you said to them, you can have a daughter, but you know she may forget her keys sometimes. A můžeš jim říct, ale můžete mít takovou dceru, ale víte, ona pořád zapomíná ty klíče a taky se vám to může dít. They'd say, I don't care. A oni řeknou, nám to ale nebude vadit. I'd rather have a daughter even if she forgets her keys. Já budu mít radši dceru, která klidně bude zapomínat ty klíče. Mi to nevadí. So, look at Mother Yashoda. She had a son, he was very naughty. Podívej se na matku Jašodu, ona má syna, který je velice zlobivý. He was always doing naughty things. Pořád dělá věci jinak. Stealing, first of all, he was going to the neighbor's house to steal their butter. Chodí k domu do sousedství a krade máslo. It was very embarrassing. To je velká ostuda. Because she'd say, Krishna, I'm preparing all these nice sweets for you. I spend all day preparing sweets. I milk the cow. And she'd had a very elaborate arrangement for milking the cows. Protože ona dělá tolik aranžmánů, ona dojí mléko, připravuje sladkosti pro Kršnu a dojí mléko speciálním způsobem. You know, the best grasses, the greenest grass. Od krav pouze, které jedí čerstvě zelenou She trávu. would feed that to the best cows. A ona tu trávu dává těm nejlepším kravám. And the milk from the best cows, she would take that milk and feed it to the other best cows. A mléko od těch nejlepších krav takhle dává potom těm dalším kravám ještě. And then the milk from those best cows she would feed to the best cows. A od těchto kraviček pak to dává ještě dalším skupině nejlepších kraviček. So in this way, only the finest of the finest of the finest of the milk, that milk coming from those cows, she would use for Krishna. A pouze to mléko od těch nejlepších, tak vezme a z toho začne dělat sladkosti pro Kršnu. Then she would cook all day and make,
boil it and pak to celý den vaří. sweets and cooking and after all that, then Krishna doesn't. He goes and eats at the neighbors, steals. A takhle, když to všechno udělá, tak pak Krishna přijde a jenom a jde jako k sousedům si proslat. Imagine, you go to so much effort, you prepare this wonderful meal for your child. Go somewhere else. To na takové úsilí do toho dá. Nakonec to Krishnovi předloží a on jenom a jde pryč a vezme si u sousedů. Not only that, but then he goes and steals from the neighbors. Ale nejenom to, ale on to začne krást od těch sousedů. And she's supposed to be the queen of the whole community. A od ní se očekává, že má být Jašoda jako královnou tady celé komunity. So then the other mothers, they come and say, why can't you train your child? A přijdou ty další matky a řeknou, proč si to dítě nemůžeš vytrénovat? Your child is creating havoc in our houses. Dělá úplný chaos v našich domech. He goes in and steals butter when we're not looking. Chodí a krade nám máslo, když se nedíváme. And then he throws it all over the ground. A pak to všechno rozháže po zemi. He feeds it to the monkeys. A krmí tím opice. And then he just leaves. A pak odejde. And if our children are down there, our babies, he pinches the babies so they cry. A když máme tam děti, tak on je štípe a oni pak pláčou. And if we hide the milk products somewhere else and he goes there, then he passes urine on the floor. A když to máslo schováme do nádob a on ho nemůže najít, tak se nám vyčurá na podlahu. Why can't you keep your child at home? Prosím tě, proč si to dítě nedržíš doma? Why don't you feed your child something? Proč mu něco nedáš najíst? She said, but I'm feeding him. He doesn't eat what I prepare. A ona říká, ale já mu dávám a on to ale nejí. It's very embarrassing. To je velká ostuda. She had to go through this all the time. A pořád tímhle musí And procházet. she'd say, all right, Krishna, now you shouldn't do this. You know, he'd say, yes, okay. Next day you do it again. A pak ona přijde a řekne Krishnovi, už tohle nesmíš dělat, a druhý den to samé. It's part of being a mother. Takže to je součást toho být matkou. So, be patient. Utsaha, dharya means patience. Buď trpělivá. Training children means you have to be patient. Trénovat děti znamená, musíš být trpělivá. Use your intelligence. I'm sure there's ways you can figure out. A používej svoji inteligenci. Já věřím, že jsou nějaké způsoby, jak se to dá vyřešit. The question is also how old the child is. Oh, we have preacher here. I couldn't see who that was. Mandit said that up to 5 years children are not reasonable. Oh, that's a good point. They should only be loved. Is she over 5 or under 5? Otázkou taky je, jak je to dítě staré, jestli je mu víc než 5 let nebo méně. 13 years. 13 years old. Yeah, 13. It's a big difference with children. One consideration is there's a verse of Chanakya Pandit, up to 5 years children should only be loved. That means they're not rational. Whatever they do, the parents should never punish. And if you want to train them, the way what Indian people do, they raise a voice, they say, na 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 na. And then the child understands, this is what I shouldn't do. Now, Takže 5 and 16, verš jeden od Čanaky Pandita a tam je řečeno, že do 5 let dítě prakticky nemá svůj vlastní rozum a má se s ním jednat jako velice láskyplně, nemá se trestat ani kárat. Jediné, jak to dělají Indové, že zvětšují, jako zesilují hlas, dělají to ne, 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 ne a to dítě registruje, že asi dělá něco špatně. No a nic jiného prakticky, jo, jenom ta láska. A potom od 5 do 16 5 and 16, they should be trained by logic. Everything should be explained by logic, reason, argument. If you do this, that will happen. If you do that, that will happen. So that because they are rational, everything should be rationally explained to them. Yeah, good point. Od 5 do 16 to dítě už zapojuje svoji inteligenci a logiku, takže všechno by mělo být, vlastně trénováno by mělo být právě a vysvětlováno všechno tomu dítěti. Když uděláš tohle, tak se ti stane tohle, jo, a ono to postupně začne chápat. Yeah, I have practical experience with that. My father never hit me. Já mám s tím praktickou zkušenost, můj otec mě nikdy neudeřil. But if I did something that he didn't like, he would sit down and we'd have to go through a discussion.
A když jsem ale něco udělal špatně, tak on si se mnou sednul a diskutoval to se mnou. And those were really painful. A to bylo opravdu bolestivé. Because he would say, why are you acting like such a, child? Protože mi říká, proč se chováš jako děcko? You're supposed to be grown up. Už bys měl být You're supposed to vyrostlý. have some intelligence. Nějakou inteligenci mít. On and on like this. A tak dál, a tak dál. And so by the time I go through that, then I don't ever want to go through that again. A když jsem tady prošel ten dialog s ním, tak už jsem to nechtěl nikdy udělat. So why don't you sit down next time your daughter forgets her keys? Proč si příště nesedneš s tou dcerou a neřekneš, tak podívej, nemáš ty klíče pořád, tak Say, let's have a talk. Tak pojďme si potom popovídat. And have a nice long talk about the importance of obeying the mother a měj s ní takovou and dlouhou... what happens when she doesn't take her keys, it interrupts the service that you're doing for Krishna. Měj s ní takovou dlouhou debatu o tom a všechno jí vysvětli a řekni, jak ti to rozrušuje ze služby, kterou děláš pro Krishnu. And that you love her very much, but you want her to help you. A že ji strašně miluješ a že jí chceš pomoci. And you want her to grow up and become a responsible young lady so someday she can get married. A že chceš, aby vyrostla, aby byla zodpovědná mladá dívka, která se jednoho dne taky vdá. You say, wouldn't you like to get married someday? Nechtěla by ses taky vdát jednoho dne? Say, yes. Ona řekne ano. How can you get married if you can't take care of the keys? Ale jak se můžeš vdát, když pořád zapomínáš ty klíče? How will you be able to have children if you can't even take care of the keys? A jak potom chceš mít své vlastní děti, které ti taky ty klíče budou zapomínat? Good point. So, you can you're supposed to have superior intelligence. You can outsmart them. Takže měla by si je takhle jako porazit svoji inteligenci. And it's not just a trick, you're telling them the truth also. A to není ale trik, a ty jim taky říkáš pravdu. And it is true. If they aren't responsible now, how will they be able to manage a family? Je to pravda, protože když nejsou zodpovědné teďka, tak jak můžou pak manažovat You celou can rodinu? use different things also. I'm asking you, as your loving mother, A taky please help me. já tě žádám jako milující matka, prosím, pomož mi. And you can, do different things. Takový dodatek je mocně souvisí třeba i karma, že karma samozřejmě astrologicky určitý povahový rysy. Jo, že někdo je pořádný, někdo nepořádný a tak, takže tam určitě se může fungovat čakra. Že... Karma, jo, že člověk narodí, že jo, podle ty astrologické má určitý povahový rysy. Tož může být zrovna tohle jo, ať je to úbyt, ať je to zapomínání, nebo ta nezodpovědnost určitá. Že jak moc můžou mít výchovou a jak moc člověk může mít v sobě taky daný. Jo, že to je další věc, že já takhle si s ní sedám, já si s ní takhle povídám. A to čas může kolega. Je to jedno, dnes tam už štykáte na nás, jak jsme slovo mluví. So she tried already to have such discussions with her, but she's asking also to which level it is like karmically done, like because some habits we have from our parents, like pattern, Yeah, that's a good point. In other words, it may be that it's something that you just have to tolerate. Tak otázka je taky, jako, do jaké míry je to karma. A on Maharaj odpovídá, že to potom záleží, jak to jsme schopni jako tolerovat. It may be something that you could include that every day I have to allow a certain number of minutes where I have to go and bring the keys. It's just part of my day. To znamená, že potom zakalkuluješ do toho svého času dne, že prostě několik minut denně budeš trávit tím, že ji budeš pořád otvírat. That may be possible also. To může být taky It's možné. included as part of your day. Že se to stane součást tvého dne, už s tím počítáš. If you can't change it, then you can accept it. Když to prostě nejde změnit, tak to jenom přijmeš. Just like those of us who are in positions, maybe we have children or disciples, same thing. They don't always do what we want them to do. Tak jako ta situace je stejná. Někdo má děti a někdo má žáky. A pořád prakticky se děje to, že dělají něco, co nechce. Jako dělají věci jinak, než my chceme. So we tolerate. Takže to tolerujeme. But we go on trying to train them and educate them as far as possible. A pokračujeme a trénujeme a vzděláváme je, co nejvíc je to možné. Prabhupada was very patient with us. Prabhupada s námi byl velice tolerantní. His disciples made mistakes again and again and again. Žáci opakovaně dělali stejné chyby. But he kept lovingly and patiently trying to instruct them. A on láskyplně se snažil je poučovat neustále. Gradually they learn. A nakonec se to naučili. I would just say one thing in general. It is in generally better for a woman or a man if he talks about
affairs with householders to ask first somebody who had children. Because sannyasis are in the rounds order of life, and to ask some question about what do I do in my household life, what do I do with my children, that's not his business really. He is preaching Krishna consciousness. You go to somebody else who has children, he naturally knows how to deal with children because he has experience. So I know many times, godbrothers of mine, when this question is raised, and they're sannyasis, they say, why don't you go to a householder who has children? He may give you advice because he has more practice in this. He has practical experience. That's if I may say, I don't think this is really a question about her children. That's not really a family question. I think the issue is that we're on the topic of how to keep balance. So in that capacity, we're talking about, yes, it would have been probably easier if she had said, what if a person, if someone is trying to take care of some person and they don't do what they said. It could have been done in a more generic way. Takže Pritu Prabhu radí, že takovýhle druh otázek, co se týká těch rodinných záležitostí, je lepší diskutovat s někým, kdo je jako v rodinném životě jako grihasta, než se sannyásím, který je trošku jako v jiné situaci, ale Maharaj si to snaží vztáhnout zpátky k tomu tématu dnešnímu, a to je ta vyrovnanost, že ta otázka je položená hodně jako z toho rodinného zázemí, ale dá se položit jako obecně, že vlastně jak udělat to, když někdo nám dělá něco, co my nechceme, jo? Jak zůstat vyrovnaní i v takové situaci. But I appreciate very much that the audience is getting into the issue and really trying to apply it to themselves. So in that sense, I think it's favorable. Tak já myslím, že je to vhodné takhle to diskutovat, protože oceňuje Maharaj to, že vlastně jako vy posluchači, že se do toho zapojujete a snažíte se nad tím jako přemýšlet a máte tyhle otázky. And I'm not really here to, as Pritu Prabhu pointed out, I'm not really here to get involved in the family affairs. Jak Pritu Prabhu zároveň ale říká, nejsem tady proto, abych se zapletal v těch rodinných záležitostech. But I'm trying to give her some principles so that she can keep her balance. Ale snažím se tady předat určité principy, jak vyrovnanost můžeš udržet. And because she happened to bring up her own particular circumstance, we're dealing with that one. A protože ty vlastně přinášíš tady svoji určitou osobní situaci, tak se to snažíme tady řešit. It could have been another one that at work I have an employee and I tell him to take the keys, but he forgets to take the keys. Může ta otázka být jako obecně, že třeba já jsem v továrně pracuji a mám zaměstnance a ten zaměstnanec si nebere klíče a pořád je zapomíná. The issue here is not the mother and the child. The issue is more how do I keep from getting disturbed when things don't go the way I want them to go. Není otázkou jako ten vztah dítě-matka, ale spíš to vlastně, jak jsme rozrušení z toho, když někdo nedělá věci tak, jak my chceme. She's just applying it to her particular circumstance. Ale ona si to vztahuje na tu svoji osobní situaci. And we're dealing with it so that we can understand in every circumstance there's another way of looking at it. Takže my si tady tohle diskutujeme a vidíme, že vlastně i tak v každé situaci se dá věci vidět trošku jako i z té druhé stránky. And as we mentioned, the first thing, step back and look at it from a broader perspective. Tak jako jsem říkal, prostě z toho najednou vystoupit trošku, vzdálit se a vidět to z širší perspektivy. Okay? So those principles, they apply to every circumstance. Be patient. Takže tyhle principy se vztahují na jakoukoliv situaci. Být trpělivý, be determined, být odhodlaný, look at it from a broader perspective, dívat se na to z široka, count your blessings, počítat svá požehnání. Could be worse. Může to být horší Don't taky. Take it personally. Nebrat si to osobně. And use some intelligence, give them some good counsel. Používat inteligenci a dávat jim tady general principles that work in all circumstances. To jsou obecné principy, které fungují za všech okolností. Okay, next point is you can't please everyone. Další bod je, nemůžeš potěšit každého. So one of the problems that we have in keeping balance is that some people just won't be pleased with us. Jeden problém s tou vyrovnaností, který máme, je, že prostě někteří, jim se nebude líbit to, jak my jednáme. Right? We like people. So in other words, someone is going to be disturbed by us. Někdo prostě bude rozrušen díky nám. And in some cases there's nothing you can do about it. A v některých případech s tím nenaděláš nic.
For example, it is said that when a person marries, he marries into the other family, the spouse's family also. And some members of that family will like him and some won't like him. Tak jako muž, když si bere ženu, tak on s ní vlastně bere taky celou tu její rodinu a někdo z té rodiny ho bude mít rád a někdo ne. For their own reasons. Takže jsou veškeré důvody. Sorry? For their own reasons. Jo, ze svých vlastních důvodů. You just can't, in this world, you can't please everyone. Takže v tomhle ohledu nemůžeš potěšit každého. There's a story about a man and his son and a horse. Je příběh o člověku, o synovi a o koni. So the man was riding with his son on the horse. Takže jel muž se synem na koni. So the people were watching and they criticized. They said, "Look at this man. He's so cruel to that horse. A man and his son both riding on one horse." A viděli to lidé a říkali, podívejte se na toho muže, jak je krutý. On nechá toho koně vést sebe a ještě toho syna. So he said, "Yeah, okay. It's a good point." So he had his son walk. He rode on the horse and he had his son walk on the side. On teda s tím souhlasil a sesadil toho syna, nechal ho jít vedle pěšky. So then some people criticized, "Oh, this man. He's riding the horse, he makes his son walk." A pak byli lidé a zase říkali, podívejte se, jak je krutý tenhle muž. A on jede na koni a syna nechá jít pěšky vedle. So he said, "Yeah, that's a good point." So he let his son ride and he walked. Tak on udělal to, že posadil toho syna na koně a sám se sednul a šel pěšky. And people criticized, "Look at this boy, little boy. He's riding, makes his older father walk." A pak zase lidé kritizovali a říkali, co to je za syna, nechá svého starého otce jít pěšky. So then the father said, "Yeah, I don't want my son to be criticized." A ten otec řekl, já nechci, aby takhle kritizovali mého syna. So he had syna. his son walk. So the father and the son were walking next to the horse. Tak potom se sadili toho syna a oba šli pěšky vedle toho koně. So then people said, "What a fool." A pak byli lidé a říkali, he's got a horse and they're both walking, son and the father. Podívejte se, to jsou hlupáci, mají koně a oba jdou pěšky vedle. So what can you do? One way, someone's going to criticize you no matter what happens. Tak co naděláš? Prostě někdo tě bude kritizovat a nic s tím nenaděláš. That's the way it is in the material world. Takhle se to děje v materiální světě. Don't think that everyone will like everything you do. Nemyslí si, že každý bude milovat to, co děláš. Even if you don't do something wrong, somebody will not like it. I když uděláš něco špatně, nebo sorry, if you will do Someone will not like what you do, even if it's not wrong. I když to není špatně, co uděláš, tak někomu se to nebude líbit. Čo poznáme ten příklad, že já jsem na to uvažoval trošku a že poznáme ten příklad, že 6 Goswami oni vlastně nemají nepriateľa, že každý bol s nimi je tam spokojný, tak ako by sme to mohli rozumět. Tohle můžeme pochopit ale v souvislosti s 6 Gosvámimi, o kterých je řečeno, že nemají žádné nepřátele. How we can understand this from the point of view of, for example, 6 Goswamis? It said that they didn't have any enemies. They were friends for everyone. Yes, if you can become that pure, then you can transcend it. Ano, když budeš tak čistý jako oni, tak pak... The 6 Goswamis, there was that one Digvijay scholar. He wanted to defeat Rupa and Sanatana. Ale i oni, byl tam jeden Digvijay pandit, který chtěl porazit Rupu a Sanatana. He came to them and said, "So I want to have a debate with you." On přišel a vyzval je, já s vámi chci teďka diskutovat. They said, "No, you're too great a scholar for us." A oni řekli, ne, promiň, ty jsi pro nás příliš velký učenec. He said, "All right, if you actually believe that, then here, sign a document that you've been defeated by me." A dobře, když teda nechcete a souhlasíte s tím, tak podepište tady dokument, že jsem vás porazil. So even they had. Tak dokonce i oni měli takový problém. Even Yudhishthira Maharaj, Ajata Shatru, his enemy was never born. Dokonce Yudhishthira Maharaj, o kterém bylo řečeno, že jeho nepřítel se nenarodil. So what does that mean? Co to znamená? Wasn't Duryodhana his enemy? Nebyl Duryodhan jeho nepřítelem? No. Yudhishthira didn't consider Duryodhana his enemy. Ne, Yudhishthira nepovažoval Duryodhanu za svého nepřítele. Duryodhana considered Yudhishthira his enemy. Duryodhan považoval Yudhishthira za svého nepřítele. Yudhishthira didn't consider anyone an enemy. Yudhishthira neviděl nikoho jako svého nepřítele. When Duryodhana was being defeated by the Gandharvas,
Když byl Duryodan poražen Gandharvy. And when you know the story in Mahabharata, so Yudhishthira and his brothers were still in exile. They had been exiled by Duryodhana for 13 years. Yudhishthir a jeho další bratři byli ve vyhnanství na 13 let. Yeah. Cheated out of their kingdom, unfair dice match, wife insulted, everything. Byli poraženi v těch kostkách neprávem, byla zneuctěna jejich manželka a vyhnání ven. And now Duryodhana came with his full army to simply taunt and insult Yudhishthira more. A pak přišel Duryodan s celou svojí armádou, aby ještě Yudhishtiru více urazil. But where they came, it so happened that there were some Gandharvas, and the Gandharvas were defeating Duryodhana. Ale co se stalo, že tam se objevili Gandharvové a porazili Duryodhanu. So Bhima, when he found out, the messenger came from the Kurus and said, Duryodhana has been captured. Please, Yudhishthira Maharaj, please save him. He's your cousin. Pak přijel posel a říká, he's a Kuru. Yudhishthira Maharaj, Duryodhan byl zajat, prosím tě, zachraň ho. On je Kurovec, je tvůj bratranec. What would have been so difficult for us to do has been done automatically. What a wonderful thing. A Bhima měl z toho strašnou radost, že byl poražen a říká, to, co pro nás vypadalo, že bude tak obtížné, tak nakonec to někdo udělal za nás. Bhima was very happy. Bhima byl z toho úplně šťastný. Yudhishthira Maharaj said, no, we must save Duryodhana. A ale Yudhishthir řekl, ne, my ho musíme zachránit. Because Yudhishthira didn't see anyone as enemy. Protože Yudhishthir neviděl nikoho jako svého nepřítele. But Duryodhana saw him as enemy. Ale Duryodhan ho viděl jako nepřítele. Jesus didn't see anyone as enemy, but others saw him as enemy. Ježíš taky neviděl nikoho jako nepřítele, ale ostatní ho viděli jako nepřítele. Krishna didn't see anyone as enemy, but so many saw Krishna as enemy, they wanted to kill him. A Krishna taky nikoho neviděl jako nepřítele, ale tolik lidí se ho snažilo zabít. Okay. So, remember you're not perfect. A taky další bod, pamatuj na to, že nejseš dokonalý. The point is that sometimes we become disturbed that I'll just read this. When someone derides me, I instinctively try to defend myself, and if possibly, severely counterattack the ridiculer. To znamená, když mě někdo obvinuje, tak se snažím okamžitě bránit a snažím se jako útočit na tu osobu. So what happened? I'll tell the story. I had a new bhakta who was under training. I was training him for 3 months. Dám vám takový příklad. Měl jsem nového bhaktu, kterého jsem trénoval nějakou dobu. So this bhakta was from another country, and this was his last day, and he was going back to his country after the training. A ten bhakta, to byl jeho poslední den a pak se měl vrátit zpátky do té země svojí. So he had received his certificate already, his graduation certificate. Tak on už vlastně získal ode mě tady ten certifikát. And he said, can I talk with you for a few minutes before I go? Pak mi řekl těsně před odjezdem, můžu s vámi mluvit ještě na chvilku? I said, yes. Jsem mu říkal ano. Came in. He said, well, you know, you teach us to chant Hare Krishna and to pronounce all the words very clearly. On říká, tak vy nás tady pořád učíte zpívat Hare Krishna a vyslovovat každé slovo velice zřetelně. Right? Je to tak? I said, yeah. Já říkám ano. He said, but I listen to you chant and sometimes you don't pronounce all the words very clearly. Ale já jsem si všimnul, že když jsem čentoval vedle vás, že vy nevyslovujete všechno tak zřetelně. What about that? A co teda s tím? So I'm thinking, he picks the last day. On si vybral na to ten poslední den. The end of the whole thing. He got his certificate already. A on už dostal ode mě diplom. Now he's coming to me. A teďka on takhle za mnou přišel. He's a new devotee. To je nový oddaný. I've been in the movement for so many years. Já jsem v hnutí tolik let. How dare he criticize me? Jak on si opovažuje vůbec mě takhle kritizovat? I was just sitting there thinking, what can I say to cut him to pieces? Já jsem tam jenom tak seděl a říkal, co mám říci, aby ho úplně rozkrájel na kostky. So I was sitting there thinking, the audacity. How can he do this? A vůbec jsem říkal, jak si tohle může opovážit? So I was just thinking, what can I say? I've got to say something really cutting. Co mám říct? Já ho fakt chci úplně rozsekat. I
I have to really teach him a lesson he'll never forget. Já mu dám takovou lekci, na kterou do životě nezapomene. I couldn't think of anything. Mohl jsem dělat cokoliv. Nemohlo mě nic zapadnout. Jo. Yeah, I couldn't think of anything to say. So finally, I had to say something. Nakonec jsem teda něco musel říct. So I said, okay, you discovered that I'm not perfect. Tak jsem mu řekl, dobrá, tak ty jsi zjistil, že já nejsem dokonalý. And that was helpful because that relieved my mind. A to pomohlo, protože ulevilo to mé mysli. In other words, I had to admit I wasn't perfect. Jednoduše jsem musel přiznat, že nejsem dokonalý. It would have been nice if I could have thought of myself as perfect, that I didn't make mistakes, and then he would have been at fault. Bylo by pěkné, kdybych já zůstal jako dokonalý a ukázalo se, že on má chybu, jako chybně uvažuje. But as soon as I admitted that I wasn't perfect, I was peaceful. Ale v okamžiku, kdy jsem uznal, že nejsem dokonalý, tak jsem byl v klidu. In other words, it's very difficult to try to establish ourselves as being perfect. To znamená, je velice obtížné ustanovit sebe jako dokonalou osobu. Now, I admit that saying that I'm not perfect, that wasn't the best thing to say. That wasn't the ideal reply. Ale nebyla to zároveň ideální odpověď, jako mu říci, že nejsem dokonalý. It was the best I could do. Bylo to nejlepší, co jsem mohl udělat. It was better than me trying to criticize him. Bylo to lepší, než začít kritizovat jeho. And tear him to pieces. A úplně ho roztrhat na kousky. Better would have been, thank you very much. This is good advice. I'll try to improve. Like that. That would have been a better thing. A lepší by bylo říct si mu děkuji ti, já se to snažím zlepšit. But I couldn't do that. Ale tohle jsem nemohl udělat. That would have taken too much humility. I didn't have it. Tohle vyžadovalo hodně pokory, kterou jsem zrovna neměl. But at least admitting that I'm not perfect, that was good. Ale alespoň to, že jsem uznal, že nejsem dokonalý, tak bylo dobře. So my suggestion is, remember you're not perfect, and that will help you in your different situations. Můj návrh tedy je, pamatuj na to, že nejseš dokonalý a to ti pomůže v různých situacích. Next. Who's to blame? Další bod, koho obvinovat. Sometimes you know the story, I'll just briefly tell, when Dharma the bull had been beaten, lost 3 legs. Znáte ten příběh o Dharmovi o biku, který ztratil 3 nohy tím, že ho Kali bil? Parikshit Maharaj said, "Who did this to you?" Parikshit se ho zeptal, kdo ti to udělal? And Dharma didn't want to say he didn't want to lay the blame on any particular person. A Dharma ale nechtěl ukázat a obvinit konkrétní osobu. This is a good point. A to je dobrý bod. Because how can you say, as you say, it may be karma? Jak to můžeš takhle říct, jak ty si tady říkala, možná to je karma tvoje? Why this is happening to me? Proč se mi to stalo? Certainly it's karma. Ano, jistě je to karma. Somebody else I may think that they're to blame, that they've done this to me. I may think that someone else has done this to me. They're to blame. Takže, jak to je? Můžu si myslet o někom, že mi to udělal a takhle obvinit ho. But in other words, it may be karma, it may be Krishna. Že může to být karma, může to být Krishna. But blaming others, it doesn't do any good. Ale takhle obvinovat ostatní, to není dobré. Prabhupada gave us so many examples from India. He pointed out that the Indian culture is to tolerate. Prabhupada nám dal tolik příkladů z Indie a vysvětlil, že indická kultura znamená tolerovat. He gave the example even that the British government induced artificial famine in India. On dal příklad, že dokonce Britové vlastně přinutili zakládat umělé rodiny v Indii. But the people were so cultured, they did just tolerate. They said, God doesn't want me to eat. Ale Indové byli tak tolerantní, že oni prostě řekli, a tak Bůh teďka nechce, aby jsme jedli. Now in the West that would be considered, a terrible thing to tolerate such a thing. Ale na západě by to proběhlo jinak. Oni by tohle nemohli jako snášet. But from the point of view of a learned spiritual person, that's a good qualification. Ale z pohledu tého učeného, moudré osoby, duchovní, tak to je správný postoj. He knows that God
is arranging this for me and God is my well-wisher. On ví, že Bůh je ten, kdo se mi stará a kdo je mým dobrodincem. Krishna will never do anything that's harmful for me. Krishna mi nikdy neudělá něco, co by mi ublížilo. So who am I blaming? You have to blame Krishna. Že koho takhle obviňuješ? Krishnu. Why has Krishna allowed these people to insult me? Proč Krishna dovolil, aby tihle lidé mě uráželi? But remember, Subhadra never blamed Krishna even though her son was killed right in the presence of Krishna. Subhadra nikdy neobvinila Krishnu, i když její vlastní syn byl zabit přímo před ní. The Pandavas never blamed Krishna for their being banished into the forest. Pándovci taky nikdy neobvinili Krishnu, že byli vyhnáni do vyhnanství. So we have to always just accept that Krishna is doing the best thing for me. Musíme jednoduše připustit to, že Krishna teďka dělá to nejlepší, co může pro mě. Have faith. A mít víru. I remember once I was in a country and we were trying to secure a house or a place for a temple. Pamatuji si na situaci, kdy jsme se snažili získat určité budovy jako pro chrám. It was very difficult. Bylo to velice obtížné. Because there was some anti-propaganda against us. So wherever we would rent a house, even if we would rent the house without revealing our identity, as soon as they would find out our identity, they would throw us out of the house. Byla proti nám velká propaganda, že i když jsme pronajali nějaký dům úplně pod jiným názvem, tak stejně velice rychle oni řekli, kdo jsme zač a vyhnali nás ven. We tried so many times. Zkoušeli jsme to několikrát. So this went on for years. A trvalo to roky. Finally, we found another place. A na konci jsme našli nějaké místo. And we thought this place was perfect. A mysleli jsme si, tohle je dokonalé. Because the owner lived out of the country. Protože majitel žil v jiné zemi. He didn't care who was living in his house. A on se nestaral, kdo mu bude bydlet v tom domě. And he didn't care about the neighbors because he was living out of the country. Ani mu se nestaral o ty sousedy, co říkají, protože žil v jiné zemi. Because usually the neighbors would complain that Hare Krishnas have moved in, you have to get them out, and then they would put on pressure. Takže ti sousedi si mohli stěžovat, že teďka se ti tam nastěhovali Hare Krishna a on pak je teda vyžeň ven, ale on takhle mu to nevadilo. So the price was reasonable. Takže ta cena byla rozumná. We agreed. Souhlasili jsme. We met our lawyer, their lawyer, signing the contract. Setkal se náš právník s tím jeho, podepsalo se to. Suddenly in the middle of the contract, his lawyer got upset for no reason and stormed out, said no, finished. A z ničeho nic ten jeho právník najednou prostě celý to zbalil a říká, si to rozmyslel a najednou ne, tak konec a všechno zrušil. So I was upset. Tak já jsem byl z toho smutný. Why is this happening? Proč se to děje? You know, we're trying so hard to get a place. Tolik jsme se snažili získat to místo. Anyway, what can you do? Co můžeme dělat? So we just went on, we kept looking for another place. Tak jsme šli dál a hledali něco jiného. A few weeks later we found another place. Za pár týdnů jsme našli další místo. Twice as big. Dvakrát tak větší. Half the price. Za poloviční cenu. And twice as long the lease. A dvakrát delší pronájem. It worked out perfectly. Tak to bylo perfektní. So I learned from that. Krishna has a plan. Takže z toho jsem se naučil, Krishna má určitý plán. We may not know that plan. A my ho nemusíme znát. Have faith. Krishna has a better plan and better than we can imagine. Ale musíme mít tu víru, že Krishna má ještě lepší plán, než si dokážeme představit. Don't think things are going badly. There's a reason. To, že se věci dějí špatně, znamená, že tam je určitý důvod. It's like the sages, they kept coming out to encourage Yudhishthira Maharaj and the Pandavas. Tak jako svědci přicházeli a pozbuzovali Yudhishthira Maharaji a Pandovce. Sometimes Yudhishthira would say, why is this happening to us? Yudhishthira někdy opravdu byl zoufalý a říká, proč se nám to děje pořád? Is there anyone who's had worse situation than me? Je snad někdo v horší situaci než já? And they gave the story of Nala and Dushmanta Nala? A oni mu vyprávěli příběh o Nalovi a Dušmantovi. And they also lost everything. He is a king, he lost everything by gambling. On taky v hazardu ztratil celé království. But the sages said, but he was separated from his wife and he didn't have his brothers with him. Ale on byl nakonec ten Nala oddělen od své manželky, ale neměl spolu s sebou své bratry. You're so fortunate. You have your beautiful wife with you and your wonderful brothers. Don't be disappointed. Ty máš takové štěstí, máš s sebou svoji manželku a tyhle své nádherné bratry, nebuď zklamaný. And when the time comes, you'll go back and you'll rule the whole world. A když přijde čas, tak se vrátíš a budeš vládnout celému světu. So Krishna always has a good plan. Krishna vždycky má dobrý plán.
Any questions on these points? Někdo se chce zeptat tady k těm bodům? Já mám takovou spíš jako realizaci, že právě taky jsem viděl jako špatné věci a většinou je to jako rozčílí, prostě jako jsem z toho úplně rozhozená a nějak ty věci jako dopadnou. A potom, když jako ten čas jako pojde, tak já vlastně mám čas jako tím přemýšlet a myslím, že to špatný, že vlastně k něčemu dobrý. Že vlastně jako každý by si měl uvědomit, že to, co je špatný, je vlastně k něčemu dobrý, ale že to přeje jako hodně úsilí, jako si to uvědomit. My experience is that I also coming through different situations which is looking bad for me and I'm disturbed and after some time I'm seeing that these bad things were actually good and everybody should think like this. Therefore we have to tolerate. Ano, proto musíme tolerovat. And have faith. Mít víru. Tattenu kampam susumikshmana bunjane vadmikatam vipakam hridvag vipurvir vidadam namaste yo mukti pade sadayabhak. Jiveta yo mukti pade sadayabhak. So the devotee, he goes on tolerating the reactions from his own past deeds. Oddaný takhle pokračuje a toleruje ty reakce za své minulé činy. But in the meantime, he goes on praying from his heart to the Lord. A mezi tím zároveň se modlí z celého srdce k Pánu. Yeah, that's a good point. He tolerates these the things that are happening to him and goes on serving. Ano, je to dobrý bod. Pokračuje, toleruje ty věci a dělá pořád svoji službu. Perfect example is Draupadi. She was put in such a difficult circumstance. Her husbands could not help her, her elders could not help her. Tak jako Draupadi byla v tak těžké situaci, manželé jí nemohli pomoct, nikdo z těch příbuzných. But ultimately she cried out to Krishna and Krishna helped her. A nakonec volala po Krishnovi a Krishna pomohl. So in the ultimate issue, only Krishna can help us. Tak v konečném smyslu pouze Krishna nám může pomoci. Imagine, you have not one husband but five and the five greatest warriors and they couldn't help her. Představ si, máš 5 manželů, to jsou nejlepší bojovníci na světě a ani jeden ti nemůže pomoci. And her grandfather and grandparents and uncles, they were all there and they couldn't help her. A dokonce i dědové a strýcové, nikdo jí nemohl pomoci. Only Krishna. Pouze Krishna. So therefore, we should learn to have faith in Krishna in all circumstances. Proto bychom se měli naučit mít víru v Krishnu za jakékoliv situace. Sorry. Any other? One last one. Jestli všechno, co se nám přechodí, to je Krishnovo arrangement, nebo může být i naše hloupost? Všechno, co se nám přihodí, je Krishnův arrangement, nebo taky může být naše hloupost? Is everything what happened to us Krishna's arrangement, or it could be our foolishness? Yeah, it can be our foolishness, but then Krishna arranges it to happen so we can realize our foolishness. Může to být naše hloupost, kterou Krishna zařídí, že se nám stane, aby jsme si to uvědomili. He arranges it like that. Like in the case of Arjuna, sometimes Arjuna would also do some things that were rash. Taky Arjuna někdy udělal věci, které byly takové ostré. But Krishna supported it. A Krishna to ale podpořil. He made some arrangement to make sure that even though he made a rash decision, he would make sure that it was successful. Že dokonce i ty jeho taková unáhlená rozhodnutí nakonec vzešla jako dobře. But in some other case, Krishna may allow us to get the reaction to see our foolishness. Ale někdy Krishna dovolí, že dostaneme určité reakce, aby jsme si uvědomili tu naši hloupost. To teach us a lesson that way. Tak dá nám lekci tímhle způsobem. Thank you very much, Srila Prabhupada ki jai. Danavir Maharaj ki jai.